Domluvili se, že budou fotit jednu modelku, nebo oni byli dvě nakonec, ale vždycky jakoby jednu nebo tu druhou modelku z jednoho úhlu pohledu, maximálně jste stáli od sebe půl metru, že? Nebo... My jsme si je hlídali a viděli, který byl pahl do lesa. Dvěma úhly pohledu. Takže to vy uvidíte na té vernisáži, která je dole v prostorách. Protože chtěli jsme tohle fotografovat. A tak jsme si řekli, jako tak my jako chtěli budeme do města, krát osloví kluci, co děláte, nechcete jít s náma třeba diskotéku, a my řekneme, ne, my máme plánu fotit, protože to se skutečně nestalo. Takže jsme museli být aktivní, což se nám bylo taky stalo. A oslovovat dívky, my jsme je oslovovali, přesvědčovali. Tak se rozhodla změnit svůj názor a z nosičky světel, stativů a odrazných desek se stala spolumodelkou. Takže to je ta druhá dívka, která najednou se přidala, ano, a spoza pozice, že byla za náma, běhla před objekty. Takže zpočátku jsme se střídali oba dva na jedné, už jsme měli obě k dispozici. Indro, souhlasíš s tím, jo? Co říká Zbyněk? No jasně. Ty dva je tady? Děláte reklamní fotky, děláte agentury různé. A co to tam má? Srdce a Madonu, takovou, to je teda ale nádherný. Ty se mohli podívat, že jo? Velikonoční Madonna. Mrkněte na nás. Už po Velkonoce. Nestačí nic získat, může jen. Na pivo chodit, Julii vodil, tak bralo mého. Za úplníků tam proudili dali. Muzika zněla z káterů. Umělci, modelky i státu hlavy se zemí chtěli být v záběru. Já tě taky hodně vidím, my jsme se dlouho neviděli, ty můj kolego.